I když nevím, jak mám 129 to už to natáčím, tak já vezmu na Kvěnek. Loska a kotva. Pojď do kotvy. Tady jsou. Chtěl vidět, jestli je kotvice dobrá. Jestli jsem ho někdy zabil. A prej, že ne, prej, že mi nevěří. Kde jsou? Pojď tady do toho sajzera. Pojď do toho. Je dole. Dole. Hej, piči 5 kilů. Jsem zabil tu kotvici. Já jsem zabil lostku. Já tak